Honzo, já děkuji za slovo. Já sedím v kanceláři starosty Prahy 7 Jana Čižinského. Dobré ráno, pane starosto. Dobré ráno. Pane starosto, pražští radní rozhodli, že se má Libenský most zbourat a postavit nový. Vy jste proti, proč? Já jsem proti, protože ten postup je špatný. Není tam naplánována žádná náhradní konstrukce, to znamená, bude na 2 a více let přerušena jakákoliv doprava. A ten postup musí být opačný. Nejprve zajistit náhradní dopravu a poté most buď rekonstruovat, k tomu se přikláním já, i Praha 7, ale i Praha 8, vlastně do teďka je platné usnesení magistrátu, že se má opravit, anebo postupovat tak, jak se sluší na metropoli v centru Evropy, to znamená udělat architektonickou soutěž, most vysoutěžit a postavit hezký most v centru města. Teď by to vlastně bylo bez architektonické soutěže, no? Ten postup, který zvolil náměstek Dolínek a paní primátorka, mimochodem oba vlastně oznámili na tiskové konferenci této, že končí, jak i pan náměstek Dolínek oznámil, že končí, tak je zcela neuvěřitelný. Prostě je to jako kdybyste zdědila prvorepublikovou vilu, rozhodla se, že ji opravíte, dala úkol stavební firmě, na stavební firmě se propadne krov, podepřou to kůlem a za 2 roky vám řeknou, že tu vilu zboří a postaví místo ní prefabrikovaný domek, který nakreslí nějaký projektant. Tak taková je situace teďka s tím mostem. Ten most se v tuto chvíli má soutěžit stejně jako čistina odpadních vod. To znamená, milá firmo, nakresli nějaký most a přihlaš se s ním do soutěže a co bude nejlevnější, to vyhrajem. My tomu dáme nějaké parametry, ale vlastně nakresli si to, jak chceš. To je nepřijatelné a je vlastně velmi smutné, že takto někdo může uvažovat v Praze v 21. století. Na té tiskovce paní primátorka Krnáčová i pan Dolínek tvrdili, že vlastně ta oprava by vyšla stejně draze jako ten nový most a ten nový most bude na 100 let, kdežto ta oprava, tak ta by byla jenom zase na krátkou dobu. Není to argument? No tak bohužel jsme svědky toho, že ty mosty nejsou na 100 let. Spadla trojská lávka, Barandovský most se po 30 letech musí kompletně rekonstruovat, takže se bojím, že tento argument skutečně neplatí, protože Praha se hlavně musí začít o svůj majetek dobře starat. Žádný most nevydrží 100 let, když se o něj nebude majitel dobře starat. To, že vydržel Libeňák tak dlouho, to je vlastně zásluha jeho tvůrců a ten most má neuvěřitelně tuhý kořínek. Že ta oprava může být přibližně stejně drahá jako rekonstrukce, to může být pravda. Ale, promiňte, že ta rekonstrukce může být stejně drahá jako nový most, to může být pravda, ale jak odhad ceny rekonstrukce, tak odhad ceny nového mostu je prostě jenom odhadem. Za mne ta architektonická hodnota toho mostu stojí za tu opravu, i když by to bylo stejně drahé jako nový most. Ministerstvo kultury 2x ale potvrdilo, že to není architektonická památka. No ale to se bavíme o tom, co je dřív, jestli slepice nebo vejce, protože ministerstvo kultury řeklo, že by to samozřejmě byla architektonická památka, pokud by ten most byl možné opravit. Ale my nyní víme, že ten most je možné opravit. Takže mělo by být, podle mého názoru, ten most měl být prohlášen za památku, ale nebudu do toho památkářům mluvit. Vedle toho mostu je Negrelliho viadukt a tam se nahrazuje mnohem víc než 50% těch oblouků. A je to památka, je dobře, že to je památka. A budou opět potom jezdit vlaky. A ta konstrukce, která se opravuje, ještě mnohem hůř než ta konstrukce Libeňského mostu. Pan Dolínek, ten tvrdil, že vlastně většina občanů v Praze 7 i v Praze 8 chtějí nový most. Je to pravda? No tak nepředpokládám, že se jich zeptal, jestli chtějí, aby tam 2 až 3 nebo možná 4 roky nebyl vůbec žádný most. To by mě zajímalo, kolik občanům řekne, že to je dobrý nápad. Tedy pokud jim zamlčel, že součástí toho nového mostu je, že 3 roky tam nebude stát nic, tak možná má relevantní výsledky. Ale pan náměstek Dolínek, já bych na jeho místě postupoval úplně jinak. Já bych nejprve ten provizorní most připravil, a poté bych Libeňák opravil, zrekonstruoval. Poslední otázka, co se bude dít v nejbližší době? Tak teďka je 2 dny na to, aby se nám, kteří jsme zastánci správného postupu,
ať už jakoukoliv cestou, ať už rekonstrukcí nebo architektonickou soutěží, tak aby se nám prostě podařilo přesvědčit zastupitele, že není správné teď rozhodnout o tom, že 3 roky tam nebude vůbec žádný most. Pokud se nám toto podaří, tak je rozhodnuto vlastně. Magistrát zastupitelstvo rozhodlo, že chce most opravit. To znamená, ten proces může běžet dál. Pro mě je šokující, že vlastně pan náměstek chtěl celou dobu ten most zbořit a Praha mu nestála za to, aby připravil to náhradní řešení. Tolik starosta Prahy 7, Jan Čižinský. Já děkuji za informace a naschledanou. Naschledanou. Tak a Impulzově je to vaše.